Jarní slunečné počasí přímo vyzývalo vyrazit ven do Lednického parku nebo se jen tak projít po kolonádě, kde byl připraven jarní jarmark s programem na pódiu. Původně se jarmark plánoval na Velikonoce, ale nakonec organizátoři změnili termín a dobře udělali. Vzhledem k tomu, že nás vypeklo vánoční počasí, tak jsme měli strach z velikonočního počasí, protože Velikonoce byly velmi skoré, tak jsme vymysleli jarní jarmark a počasí nám vyšlo. Jaký program jste připravili? Program začal národopisným souborem Hrozének a tradičně jsme zapojili naše šikovné děti ze školy s panem učitelem Kellnerem, šikulky ze školky a pokračovat budeme programem taktéž pro děti, budou to klavnice Vicky a Kiki a zakončíme to folkovou kapelou Bokomara. Kdo tuto akci pořádá? Tuto akci pořádá Turistické informační centrum s velkou spoluprácí obce Lednice. Programu, jak už je to v Lednici zvykem, vystupují i děti z mateřské a základní školy, na které se těší zejména rodiče a prarodiče a pro které je vystoupení na pódiu velkým zážitkem. Pro žáky základní školy, kteří si na pódiu zaspívali, je to srdeční záležitost. Ochotně se jim věnuje pan učitel Ondřej Kellner. Zajímavostí je, že ve sboru je převaha chlapců. Je to vlastně pár vybraných dětí z 5. tříd a 6. tříd. A jsou to v podstatě nadšenci, které jako zpěv baví. A protože jsou tady v Lednici jako vždycky nějaké ty akce, tak snažíme se jim dát takovou možnost, aby mohli to ukázat venku, před rodičema, nejlépe, když je takové hezké počasí a strašně je to baví teda. Je statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno a když ještě na jamko práci, noc nemá celkem žádnou šanci, statistika údaje má však cené údaje. Na kolonádě před dalším vystoupením jsme potkali i jeden akční manželský pár obce Lednice, pana místostarostu Zdenka Loukotu s manželkou paní Martinou Loukotovou, která spolu vytvářela i další vystoupení, tentokrát dětí z mateřské školky. Jarmarky a pódium na kolonádě jsou výbornou příležitostí pro děti zkusit si vystoupit před publikem. Vymýšlíme samozřejmě, co udělat i nejen pro lidi, ale i pro turisty, protože začíná nám pomaličku i turistická sezóna, takže se to dá nějakým způsobem zkombinovat. Tak jsme vymysleli v tomto krásném počasí takový jarní jarmark, kdy můžeme vlastně využít i tady mateřské školy, kdy nám udělá nějaké vystoupení, základní škola má vystoupení, tak jsme to nějak tak spojili a doufám, že z toho bude velmi krásný den pro všechny, co tady budou zúčastněni. Hned vedle vás stojí vaše paní, vlastně Martina Loukotová, která s dětmi z mateřské školky připravila vystoupení, takže o čem bude vystoupení s dětmi? Letos máme téma broučci, takže jsme se inspirovali broučky, takže děti si připravili krátké jarní pásmo s touto tematikou. Sosáčka, pasosáme, bez přestání to samé, do pěti, do pěti, do pěti, do pěti, musíme být u maminky do pěti. Jarmark je o tom, že se hlavně nabízí různé výrobky a těch na lednických akcích bývá spousty a také spousty zajímavých. Ty kritéria jsou na to jaro jako všeobecně takové složitější. Vánoce a Velikonoce jsou pro všechny jednodušší. Takže tady máme koření, víno, uzeniny, prostě věci nebo rukodělné výrobky, pěkné jarní, takové věci, co se hodí vždycky a všem. Viděli jsme, že i pro děti tady máte nějaký program. Kromě vlastně klaunic Kiki a Vicky, tak mají tady i možnosti něco vyrobit. Dělničky pro děti pořádá chráněná dílna Duko. A děti si můžou vyrobit magnetku na ledničku, nakreslit si kamínek a takové drobnosti. Nechyběla ani nabídka nápojů, jídla, vína a také chráněné bydlení z Lednice nabízelo své výrobky. My jsme se snažili o to, aby jsme měli takovou bohatší sortiment tu, takže máme pletené košíky, máme šité věci, drobnosti větší, menší, jo, máme tady kočky, slony, koně, slepice, pak máme srdíčka a myši. Jak často se scházíte, nebo třeba máte nějaký čas a nějaký den, kdy se scházíte a společně vyrábíte, nebo každý sám? Když potřebuji pečovatelky, tak nám řeknou, kde se sejdeme. Ivanka třeba plete košej, to načne paní Alička Choreňová z Mikulova, takže ona v tom má praxi než já akorát ti dám buď to koše, nebo tak nějak, anebo
se snažím pomoct paní Alence. Vy dneska tady zastupujete vinaře, takže jste tady poprvé na akci? No, my jsme tady na této akci, jsme tady letos poprvé. Musím říct, jako nebo konstatovat, že ta akce velmi jako zdařila. Myslím, že návštěvníků je tady spousta a počasí krásně vyšlo. Jak se vám spolupracovalo s obcí Lednice? S obcí Lednice, zejména tady s holkama z infocentra, se spolupráce naprosto bezkonkurenční, prostě úplně všechno jako super. Nemůžu říct ani půl slova. Takže také jedna pochvala organizátorům za jejich náročnou práci a přípravy. A už se chystají akce další. Ta nejbližší již 18. května 2024 opět na Lázeňské kolonádě. Na kolonádě konkrétně se bude konat májová slavnost, kterou primárně pořádají Lázně, my jim tak jenom pomáháme. A ještě bych teda ráda diváky pozvala hned v neděli 19., to znamená hned následující den na koncert Hradní stráže, který je už tradiční a koná se v parku. Už k vám letím, milé děti, nemračte se, hola, hola. A teď mějte na paměti, jak se tedy jaro volá.